Ahoj, já vás zdravím z Berlína. Já jsem Ondra z Tesličky a dneska jsem taky Ondra z Tesla Underslabu a taky Ondra z Drive. Protože oběma těm subjektům děčím za to, že jsem dostal příležitost a možnost se objevit v tenhle den 9.10. na tomto místě za branami nově otevřený Gigafactory 4, respektive být jedním z 10 vyvolených vlastně z České republiky, co dostali tu možnost, příležitost a určitě i velkou zkušenost podívat se, jak to vypadá v dlouho očekávané evropské továrny Tesly. Jsem na to strašně zvědavý, moc se těším, vůbec nevím, co mě čeká, ale věřím, že to bude super a doufám, že se budu moct aspoň trošičku s vámi podělit o tohle tu zkušenost, leč si myslím, že bude spousta míst, na kterých se nebude moct točit a fotit a pokud jo, tak v lepším případě pro osobní potřebu, ale i kdybych vám o tom pak měl vyprávět, tak si myslím, že to bude stát za to, takže pojďme na to. Jdeme si vystát frontu, ta není vůbec malá, začíná někde tady a končí asi o kilometr dál, ale myslím si, že to za to stojí. A no, těším se. Vypadá to tady náramně, tady je spousta atrakcí, autodrom, ruský kolo a nevím co ještě, skákací hrady, autodráha, kolotoče, miliarda stánků. Atrakce pro děti, třeba malý elektrický Tesly a tak podobně. Je to tady fakt pěkný, hodně se s tím vyhráli, samozřejmě velký pódium, tam se asi dozvíme něco. Dostal jsem i nějaký echo, že by se mělo tady odehrát nějaký velký překvapení. Netroufám si tvrdit, co to bude. Jestli nám sdělí, že třeba tady ty Y-ka, co tady dělají tu Y-tour pro návštěvníky, že už vlastně sjeli tady z místní továrny, nevím, nebo tu odhalit dvojku roadstra nebo tak něco, se na to sám zvědavý. Každopádně myslím si, že ten areál si tady můžeme projít i později. Teďka je podstatný se zařadit do téhle nekončící fronty a konečně se dočkat tý takzvaný tour po Gigafactory. Německá Gigafactory dostává čím dál reálnější rozměr a dle všeho už ty linky tady opravdu jedou na plný obrátky a možná třeba vyrábí auta, tak jsem na to zvědavý. Já jdu tady přeskočit pár lidí, protože na mě čeká tady zbytek výpravy někde v půli fronty. Takže budu trošičku drzej a zprostej. Ale jsme z Česka, že? Takový podezření, že úplně z Berlína vyrobený Y-ka to nebudou, protože všechny jsou long rangeový. A troufám si říct, že kdyby byly z Berlína vyrobený, tak tady budou zjev v performanckách, aby udělali ještě o trošku větší dojem. Ne, že by ty long range nejeli, sami jedno máme a výkon je víc než potentní, ale přece jen performance je performance. Takže tohle budou zcela určitě Y-ka vyrobený v Šangaji. Stejně jako ta naše. Tak jo, tak tady máme zbytek české výpravy. Čus. Dobrý den. Jsme rádi. Všechny zřejmě jdou na prázdno, vej? Ne,
They're inside the auto. Many of these magnets. Permanent magnets? Yes. Cool. Same here, yeah, similar. Thanks for coming out. I hope you had a good time. Hell yeah! Right? Woo! Let's see. Love you too. I don't know if this thing works, but I'm trying to make it work. There we go. Your good, how it? Yeah, not bad. You know. Floki, well, I'm gonna do a little German, yeah. Alright. Yeah, so obviously Tesla's mission is to accelerate the world's transition to sustainable energy. En neue bare elektromobilitet nøken Israelis Vokstum. It's not showing up here. Yeah. What's showing here is not matching that. It's weird. This thing is not working. Zirin Messi. Great. Willkommen zur Kegelballon County Fair Show. Dass ihr alle gekommen seid, um mit uns die würde absolut reichen. Wir freuen uns, die Türen zu öffnen und euch zu zeigen. Wollen wir die letzten Monate gearbeitet haben. Die Unterstützung, die wir von den Leuten hier in der Grünheide und ganz Deutschland erhalten haben, ist super beeindruckend. Dinge, die uns tagtäglich wirklich antreiben, gibt es viel zu selten. Wir wollen euch mit dem, was wir tun, inspirieren. Deshalb vielen Dank an alle Befürworter
von Giga Berlin Brandenburg. Diese Party ist für euch. Speer steht für uns an Oberstelle. Telehass schließlich. Das für seine Auto massentauglich gemacht. Macht ordentlich Ramba Samba für den Rest des Abends. Berlin-Brandenburg rockt. I see German over there and English here. So, today's mission is the. The scissor is already a little bit. Ist die Beschleunigung des Übergangs zu nachhaltiger Energie. You understand English too, sure. So we need to scale dramatically electric vehicles. So what this factory is about is creating high volume, affordable electric cars, and hopefully also battery packs, maybe solar, but generally the overarching goal is to accelerate the transition to sustainable energy. That's what this whole place is about, we intend to have a beautiful factory that's in harmony with the surroundings and helps accelerate the world's transition to a sustainable energy future, which is what we all want. So. And that's why we're building the Model Y, and it's a great car, obviously, we've tried it out. What are the new colors? Well, there's going to be a special crimson. But there's the way that you do the colors, I think, is kind of important. You need to have a multi-layer paint system that's got to be designed into the paint. The paint shop has to, you have to build it in. So it's a very multi-layer paint. It's more than just the color, basically. You want dimensionality to the paint, which you can only really get if you have multiple layers. So, anyway, more about this stuff. We will obviously do recycling, and the batteries we expect to last a very long time. Ultimately, the materials can be recycled, basically infinitely. So we're expecting to have on the order of 12,000 jobs, maybe more. In fact, I'm a little worried we won't be able to hire enough people, so we really kind of need great talent to come here from all around Europe and or anywhere and help us create the new future. And we're even going to have a beer. You broke it! It's broken. When is FCB to come to Europe? Sorry, when's what? When is FCB to come to Europe? Oh, FC, yeah. Well, we need to make sure it's working well in the US, and frankly, FSD Beta is somewhat overfit for California because engineering is mostly in California. So, need to make sure it's working well there, and then it's got to be obviously confirmed that it works well here. Then we've got to prove it to the regulators. I think next year sometime is quite likely. So, it's looking good. I think the FSD can drive me from work to home with zero interventions. And some of these routes are very complicated. So, I think it's looking very good. So probably the short answer, FSD, which will be beyond beta, I think, it's looking highly likely for
to be in Europe next year. Yeah. It was working fine in Kyiv. Yeah, it's really quite good. In fact, the tricky thing with the full self-driving is that it can often work so well that you get complacent, and then it can, you know, maybe not. You get this difficult region where if it's not working that well, you pay attention, but if it's working moderately well, maybe you know. Point is, we need to make it work perfectly, as close to perfectly as possible, much lower probability of injury than a person across the board, and it's almost there. So I think I feel very, really good about it. Yeah. Sorry? I'm not DJing, but Boris Brekker is. Yeah. Model Y uses a full body rear casting, and we'll soon use a full body front casting as well. So it's pretty cool. Cybertruck will actually have an even bigger casting because of the truck bed, so it's gonna have probably an 8,000 ton press or something like that. It's pretty wild. So, hey guys. This is some of the key people. So if you wanna ask some questions, maybe introduce yourselves. And... Hi, I'm Andre, welcome. And I'm responsible for the vehicle manufacturing part of the factory. Yeah, also warm welcome from my side. I'm Heiko and I'm doing the exciting powertrain. Hallo zusammen, ich mache das letzte jetzt auf Deutsch. Ich bin Alexander und mache Standortentwicklung hier für die Gigafactory. Takže Gigafactory Tour máme za sebou a jenom takový krátký shrnutí to, co jsme viděli. Bylo to opravdu obrovský. Bylo to obrovský už na začátku na tom vlastně billboardu, co tam nějakým způsobem krátce shrnul to, co nás čeká, tak tam avizovali zhruba 2 kilometry té prohlídky. Já si myslím, že to bylo víc, i podle nějakého krokoměru, hodinkách a tak podobně, z čeho se dá nějakým způsobem vydedukovat ta vzdálenost, a jakože jsem šel víceméně tou nejkratší možnou vzdáleností, tak mám pocit, že to byly minimálně 3, ale jestli 2 nebo 3, je to jedno, bylo to každopádně hrozně dlouhý. A v životě jsem neviděl takhle velkou fabriku, bylo to fakt obrovský, viděli jsme stovky, ne-li tisíce robotů, nikdy jsem neviděl pohromadě tolik robotů, logicky, a všichni ty roboti opravdu, nebo trufám si říct, že absolutní většina z těch robotů už vlastně reálně dělala tu svoji práci s tím malinkým detailem, že vlastně neměla v ruce nebo v těch svých chapadlech ten reálný materiál, ty dveře, ty kusy toho hliníku, ty skla a prostě kusy karoserie a nevím co. Prostě běželi na prázdno. Vypadalo to, jak když trénujou jenom tak jako na nečisto, ale myslím si, že reálně byli opravdu naprogramovaný k té reálné práci, k tomu prostě vyrábět ty auta, jenom prostě se čeká na to jenom, na to definitivní povolení k tomu ty auta reálně vyrábět. Takže tohle to je podle mě ta největší překážka. Nejsem samozřejmě inženýr, odborník na to, abych dokázal posoudit, jestli tam nechybí něco dalšího, ale takový můj subjektivní dojem byl, že opravdu ta továrna klidně mohla ty auta už vyrábět. Takže podle mě je to opravdu to visí na nějakém tom posledním razítku. Každopádně z toho, co jsme měli možnost tak nějak vidět, nebudu tady popisovat asi všechny ty jednotlivé pasáže, kterými jsme si prošli, ostatně z toho videa to bylo asi tak jako patrný, o co se jednalo, prostě byly tam sekce, které nějakým způsobem se věnovaly primárně k těm karosářským věcem, nebo potažmo třeba tomu bodovému sváření, spojování těch jednotlivých věcí. Byly tam samozřejmě roboti, kteří pak následně posouvali na nějaké další stanoviště, aby se s nima dál nějak nakládalo. A z toho, co mi jako úplně asi nejvíc dostalo, bylo určitě lisovna. To bylo něco pro mě jako nepopsatelného. To už když jsme přicházeli vlastně do toho stanoviště té lisovny, tak už přes nějaký 3 stěny bylo prostě slyšet to monstrózní. A fakt jsem se skoro až bál, co mě čeká. A od jednoho vlastně z těch mnoha pracovníků, co tam stáli za těma páskama u těch jednotlivých stanoviští, a vlastně
mluvili o tom, co se tam děje a zodpovídali různé otázky, tak od jednoho z nich zazněl termín Godzilla ve spojení právě s nějakou mašinou, s nějakým strojem a podle mě musel mít na mysli právě tuhle tu lisovnu, protože to bylo něco neskutečného, obrovská vlastně, dalo by se říct, samostatná budova, a která měla několik částí, bo těch lisů tam bylo myslím 4 nebo 5, bylo jich tam víc. A tam vlastně se lisovali z těch jednotlivých plátů, těch hliníků, třeba kapoty, nebo tam zrovna jsme měli možnost vidět kapoty, předpokládám i další díly v tom autě, a to byl slušný rambaj. Samozřejmě oni zase běželi na prázdno, jenom bylo tam vidět ten hotový produkt, ta jednotlivá kapota v těch jednotlivých pasážích, že na začátku to bylo prostě jenom, že zhruba tvar té kapoty, pak už to má nějaký ty oka, nějaký výřezy a tak dál, se to blíží až k té finální kapotě. Tak to byl jako hodně zajímavý zážitek. Pak jeden vlastně z Game Changerů, který byl představený už na Battery Day spolu vlastně s těma revolučníma baterkama, 3680, o kterých promluvím později, tak byl vlastně takzvaný megacasting. Způsob, jakým oni vyrábějí velkou část té karoserie, vlastně spodek té karoserie, to uchycení toho elektromotoru, vlastně celý té nápravy zadní a přední, tak součástka, která běžně řešená, nebo součástka, vlastně komplex součástek, který je právě řešený z několika typů součástek, tak je vlastně odlitý z jednoho kusu tím způsobem, že oni mají nějakou formu, do které nastřelej jako hliník pod nějakým velkým tlakem, a ten vlastně za sebe vyplivne tuhle tu hotovou součástku, která jinak by byla mnohem těžší, komplikovanější, určitě i finančně náročnější. Takže to je jeden z game changerů, který představili už na tom Battery Day, a tam jsme mohli vidět vlastně ten finální produkt. A to bylo taky hodně zajímavý. Promluvil jsem o 3680 baterkách. O těch jsme se tam nic moc nedozvěděli, kdy budou, jestli budou, tak asi určitě budou, ale jestli je třeba šance, že opravdu s prvníma Y-kama, ano, tam ta továrna je primárně pro Y-ka, to jsem zapomněl dodat, tak jestli už v těch prvních kusech budou právě použitý tam ty 3680, nebo se ještě počkáme, já si myslím, že počkáme, na to nám tam nebyli schopni odpovědět, pokud tam někdo z těch pracovníků tušil, tak si myslím, že ani neměl dovoleno nám to prozradit, takže jestli to bude třeba za ten měsíc, dva, až tam opravdu začnou ty auta sjíždět, nebo minimálně začít se vyrábět, anebo třeba taky za půl roku, za rok, to je otázka. Každopádně měli jsme minimálně možnost vidět vlastně v té sekci toho pohonného ústrojí ty jednotlivé články od těch nejstarších 18650, které se vlastně používají v tom S-ku a X-ku, přes ty 2170, které jsou ve stávajících trojkách Y-kách, až po ty 4680, které bychom právě měli mít tady v nových Y-kách, posleze předpoklad, že i v trojkách nebo dalších Teslách. Takže tam jsme měli krásně to porovnání vidět, stejně tak to pohonný ústrojí jako celek, ať už tu skateboardovou platformu, vlastně celý ten podvozek s těma elektromotorama, to, co Tesla vlastně používá už od nějakého roku 2012, kdy s prvním modelem S. A tohle je vlastně ta platforma, kterou vlastně začaly používat pak víceméně všechny automobilky, které vsadily pak na tu čistě elektromobilní platformu. Pak jsme taky měli možnost vidět nějaký nástin toho, jak to bude zhruba vypadat v lakovně, od který si Tesla slibuje evidentně hodně, minimálně v té lakovně právě tady v Gigafactory v Berlíně. A mířejí opravdu s tou kvalitou hodně vysoko, což je o to zajímavější v momentě, kdy víme, jak to bylo třeba s modelama 3, kdy nezřídka krát se majitelé potýkali s tím, že měli vlastně typicky jako ty oprýskané prahy. Zkrátka ten lak nebyl tak kvalitní, nebyl tak tlustý a tvrdý na to, aby vydržel. To, co prostě by to auto podle mě vydržet mělo, tak tady se o to slibují zásadní zlepšení. Taky jsme měli možnost vidět v jedné části spíš asi pro zpestření, ale byl tam vlastně předek modelu Y a ten vlastně skrz svoje světlomety, který předpokládám, že jsou opravdu totožný s modelama 3, vlastně promítal na tu stěnu, kterou měl před sebou, takovou rádoby světelnou show, nápisy Tesla, a opravdu tam blikal na všechny strany, bylo vidět, že prostě ta matrixová funkce těch světlometů tam je ready, jenom tam jaksi chybí ten software, který by začal používat, takže to bylo hezký vidět. Trošku mi to připomnělo Xmas show třeba od modelu X.
No a na závěr jsme vlastně měli možnost vidět, když jsme vycházeli už z té tour, ten vlastně finální produkt, který předpokládám, že tam přivezli ze Šangaje, ale zkrátka byly to modely Y, které tam byly vyskládány ve všech svých barvách, tedy v pěti. A vlastně lidi měli možnost si na to auto nějakým způsobem šáhnout, osahat si ho. Já jsem trošku podezíral, jestli náhodou to nebudou třeba kusy vyrobený právě z Berlína, což zcela pravděpodobně skoro až určitě nebyly. Ptal jsem se na to i těch pracovníků, kteří říkali, že ne, že to ze Šangaje, ale tam si troufám tvrdit, že by to klidně mohli zapírat, aby nějakým způsobem nepřiznali to, že tam už ty auta, že už tam pár vyrobili. Nevím, jestli mají možnost třeba vyrobit pár předsériových kusů, ale i podle toho mýho omaku a pocitu z toho auta, ten lák a všechno, to bylo prostě typicky čínský auto, což zní zvláštně, ale myšleno jenom v tom dobrým. Taky máme Y-ko a teďka už vlastně i trojku performance z Číny, takže je krásně vidět, jak ta kvalita se už jako sjednotila, ten lak je dobrý, možná není tak dobrý, jako bude pak posléze právě tady v Gigafactory, ale na tom autě nebylo nic jako zvláštního, to byly asi opravdu kusy ze Šangaje, stejně jako ty auta, co tam jezdili tu tour venku, s největší pravděpodobností taky auta ze Šangaje. A tak je dobrý říct, že tahle ta tour, tam ta možnost podívat se do té továrny nebyla primárně o tom, aby Tesla se vytasila s tím, koukejte, jak jsme dobrý, jakou máme velkou továrnu, že už vlastně jsme schopni vyrábět auta, ale bylo to primárně vlastně nějakým způsobem na podporu právě toho, aby vůbec oni mohli ty auta začít vyrábět, protože to, čím si prošli v tom Německu, to si myslím, že opravdu nečekali, že si projdou takovýmhle peklem, který ještě vlastně neskončilo. Takže primárně si chtěli i naklonit vlastně ty brandenburští obyvatele, kteří tam třeba často bojovali za to, aby ta továrna se nespustila, protože prostě, nevím, pokáceli tam lesy, které sice sloužily k tomu, aby se pokáceli. A to, že Tesla vysázala dvakrát víc lesů někde jinde, jako na tom nic nezměnilo. Teď tam nějaký aktivisti zase bojujou za berušky a broučky a hmyz a nebo nějaký znečištění vody a tak podobně. Tak je tam toho zkrátka dost a pořád vlastně není jistota, že ta továrna reálně dostane to finální potvrzení. Furt je tam nějaká asi relativně malá šance nebo riziko. Ale to riziko tam je, takže teoreticky může dojít k tomu, že ta továrna se zbourá a vlastně jakoby nic nebylo. Atlanta, miliardová investice, padne v niveč. Ale doufejme, že nic takového nehrozí a že opravdu co nejdřív se ta továrna nějakým způsobem spustí a začne chrlit ty evropské modely. Primárně tady, jak jsem nastínil, Y-ka, to je vlastně stěžejní model teďka, co by měl nasytit Evropu. A celkově teďka prostě je chuť po těch crossoverech, takže tam nemám pochyby o tom, že by to auto nebylo úspěšný. Opravdu teďka je doba crossoverová, vzali to dobrý z toho modelu 3, nějakým způsobem to trošku nafoukli, udělali z toho o poznání praktičtější auto, vzadu se dá pohodlně sedět, obrovský kufr, tady se otevírá vlastně liftbagově celý ty vrata, nejenom jako trojka sedan s tím omezeným vstupem do kufru. Pár dalších vylepšeních přidali a myslím si, že to je opravdu takový sweet spot, který trefili. A možná, kdyby to auto nebylo tak zbytečně tuhý, jakože opravdu je hodně tuhý, tak je to téměř ideální auto. Pomalu bych nenašel za sebe nějakou další výtku. Uvidíme, no, jaký budou prodeje. Já jsem přesvědčen, že budou obrovský, ale uvidíme, to ukáže čas. Tak to bychom měli nějaký shrnutí toho, co jsme měli možnost vidět v rámci té Gigafactory Tour. A no, jo, ještě bych zapomněl na samotného Elona. Měli jsme možnost vidět naživo velkého Elona. Ten dorazil nějaký 2 hodiny po tom, co jsme si prošli tu tour, která mimochodem nebyla nějak časově ohraničená. Někdo tam stoupil v 10, někdo ve 12, oni nějakým způsobem se snažili nabádat k tomu, aby někdo přišel v 10, někdo v 11, někdo ve 12. Přišla nám vlastně pozvánka, tam byl nějaký ten doporučující čas. On se tvářil, že není jenom doporučující, že víceméně závazný, ale pak jsme pochopili, že to bylo opravdu jenom proto, aby se to nějak rozvrstvilo do nějakých sešnů a nedorazili všichni v poledne. Každopádně v podvečer dorazil sám Elon, který nepodal zrovna nějaký extra přesvědčující výkon, jak jsem se na něho docela těšil, tak nechci říkat, že mě zklamal, ale byl vidět, že to má asi plný zuby, nevím, jestli měl dlouhou cestu někde z Mexika, kde trávil předchozí
předchozí dny, ale trošku mu tam selhala technika, nebo trošku, asi docela hodně, krom toho, že tam zápasili s nefunkčníma mikrofonama, tak vlastně on měl mít před sebou, nebo asi měl, ale ten jaksi úplně nefungoval, takový ten přístroj, který mu říká, co má číst, jo, ten text, ze kterého měl nějakým způsobem čerpat, a to evidentně se úplně nepodařilo, třeba jenom nestihl první větu, už by pak ten zbytek nedával smysl, nevím. Každopádně on se to snažil nějakým způsobem zachránit tím, že se otočil vlastně k té stěně, na kterou se promítalo, a tam nějakým způsobem se snažil přečíst ty německý texty, a on samozřejmě německy moc neumí, takže bylo to poměrně komický, a kdyby to tam nezachraňovalo publikum, který velice často vykřikovalo na Elona, nevím, jaká je tvoje oblíbená písnička, kdy bude Cybertruck a kdy se dočkáme FSDčka, takových nějakých úplně random otázek, které vůbec nesouvisely s Gigafactory, tak vlastně by nebylo moc o čem se tam povídat. Takže jako jo, viděli jsme Elona, viděli jsme ho z nějaký druhý řady, pomalu ani ne z 10 metrů, takže super. Spočítali bychom mu klidně pupínky na čele, ale nebylo to prostě úplně dokonalý, no. Takže tohle byla škoda, protože jinak bylo vidět, že se s tím opravdu dali hodně záležet. Byly tam ty stánky, ty atrakce, všechno, to tam bylo prostě koncipované opravdu majestátně. I takový detail, že tam bylo prostě, já nevím, 50 mobilních záchodů. Klidně jich tam mohlo být 15 a asi by to možná stačilo, ale ono jich tam bylo, nevím, 50, možná 70 a tak nějak jako se to snažili jakoby naddimenzovat, jo? Bylo to docela takový jako, působilo to fakt jako připraveným, dobrým dojmem, ale to vystoupení na tý samotný stage, to bylo pro mě osobně docela jako spíš tak trošku zklamání, no. Každopádně tam jsme se nic moc extra nedozvěděli, tam Elon nastínil, že by byl rád, kdyby teda jako v listopadu nebo v prosinci se začaly vyrábět ty auta, ale myslím si, že ani on sám nevěděl, kdy reálně jako dostanou to definitivní povolení. Pak se mluvil o Cybertrucku, kdy bude, jestli bude v Evropě, možná, no, tak jako tam něco zmínil, že možná nějaká menší verze a že tu máme problémy s evropskými regulacemi a tak podobně. To samý FSDčko, že už by skoro jako mohlo být, kdyby blabla. Takže takovýhle nějaký dotazy k té gigatovárně, no co tam ještě možná říkal, jo, že cílem je, aby fungoval z obnovitelných zdrojů ze 100%, což je taky jako dobrý zmínit, a to předpokládám, že k tomu se i dopracujou. No a ve výsledku jsme se tam nic moc extra nedozvěděli, takže bylo hezký, že jsme viděli Elona, zatleskali jsme mu párkrát. Pak tam promluvili nějakí hlavní činovníci, kteří souvisí právě s gigatovárnou. Jeden týpek tam měl na starosti, pohonný ústrojí, jiný zase tohle, třetí tamhleto, nevím přesně, jaký měli role, ale ty aspoň na rozdíl od Elona jako byli schopni za sebe něco vymáčknout. Takže to tak nějak přímě proložili. No a tím to tak nějak skončilo, no. Pak tam bylo volná party, dva DJové se tam vystřídali, projeli jsme se na ruském kole a dali jsme si nějaký vratwurst a zase jsme páděli 350 km zpátky do Práglu, takže takhle nějak to vypadalo, bylo to jinak jako příjemný, poučný, a jsem opravdu rád, že jsem tu možnost dostal takhle na vlastní oči vidět a taky slyšet, takže za tuhle možnost děkuju. A uvidíme, no, jak se to bude vyvíjet. Nezbývá než teďka fandit, držet palce, ať to dopadne co nejdřív, ty různý povolení, nevím, kolik toho chybí, třeba už je to fakt jenom jedno nějaký blbý razítko, který budou mít do týdne hotový, a třeba taky ne, do toho asi málo kdo vidí. Takže držme palce a těšme se na první Tesly, co se jdou z německé Gigafactory. Tak to si myslím, že asi pro dnešek všechno. Pokud vás napadá jakýkoliv dotaz, který souvisí právě s otevřením berlínské Gigafactory, budu rád, když napíšete do komentářů. Určitě jsem na spoustu věcí zapomněl. Rádi odpovíme, když budeme vědět. Pokud se vám to video líbilo, budeme rádi za like, budeme rádi za odběr, pokud ještě neodebíráte, popřípadě za sdílení a tak podobně. A u nějakého dalšího videa se budeme zase těšit. Ahoj!